Sam Easy. Ruprte Grinte, jak to, že jsi zbouchnul jinou? Jsem naprosto znechucená. Teď mě čeká několik let samoty a je to jenom tvoje vida. Chtěla jsem vám tímto říct, že Rupert Grint, a.k.a. Ron Weasley, čeká právě svého prvního potomka. Bude mít miminko s Georgiou. Nejsem nadšená, ale přeju jim hodně štěstí. Dneska nás teda čeká 7 novinek ze světa Harryho Pottera. Jednu máme pryč, děcko Ruperta Grinta. A další novinkou, kterou tady máme, tak jsou nádherné přebaly na knihách v thajské verzi. Teď vám tady těch 7 nádherných obálek poběží. Jsou opravdu grandiózní, úplně wow. A říkala jsem si, to kdyby vydali v Česku, tak si budu muset koupit zase všech 7 knížek. Vydává to teda nakladatelství Nanmi Books a vypadají naprosto skvěle. Budu ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, která ta kniha se vám líbí úplně nejvíc. Ku podivu, mně se asi úplně nejvíc líbí 4, protože je skvěle udělaná, líbí se mi ta písková barva a hlavně tam máte Ritu Hloubkovou, loď z Kruvalu a máte tam hlavně všechny účastníky turnaje 3 kouzelníků. A pozor, mám takový pocit, že je tam dokonce i Vinky, za což velký plus a palec nahoře. Ale musím říct, že všechny ty knihy jsou naprosto krásné. Nemůžu si pomoct, ale tohle je opravdu wow. Jsem zvědavá, jaká kniha se vám bude líbit. Napište mi to tam, děkuju. Když už jsme u těch knížek, tak bych vám měla říct další novinku, takže za třetí máme tady další knížku Harryho Pottera, která vyjde v Anglii, Minali mě, a je to první díl Kámen mudrců a je hodně ilustrovaný. Tady vám zase ukážu nějaký ukázky. Mě osobně teda moc nezaujal, i když bych ho chtěla ve své sbírce. Samozřejmě, chci tam mít všechno z Harryho Pottera, ale je takovej na mě hrozně zvláštní po ilustracích Jima Kaye, který jsou naprosto famózní, jsou skvělý. Takže Minali má mě teď moc neoslovila, ale říkala jsem si, že 20. října bych tu knihu stejně chtěla. Mají tam být nějaký vsuvky do toho, to znamená, že tam budou takový ty interaktivní věcičky z papíru, třeba se tam někdo bude hejbat a takovýhle věci. Ale mají malý krámek v Londýně, The House of Minalima. Pokud mě sledujete na mém Instagramu, tak jste viděli, že jsem tam byla se podívat, protože je to kouzelné. Pokud mě ještě nesledujete, mrkněte se, tady vám vyjede můj Instagram, jsem tam jako Ice Queen Easy. A také tam mají knihy například Alenku v kraji divů, kterou naprosto miluju, Kráská zvíře, Malá mořská víla, Pinokio a spoustu dalších těch pohádek. Mají vlastní ilustrace, mají vlastní styl, ale co mě tam naprosto nejvíc zaujalo, tak to byla tapeta ve stylu rodokmenu rodiny Blacků. Ta byla naprosto krásná. Takže tady máme další ilustrovanou knihu ze světa Harryho Pottera. Další novinkou, kterou tady máme, tak je, že v září by měla vyjít další LEGO kolekce. Nebudou to teda velký stavebnice, možná je taky udělají, co já vím, ale budou to ty LEGO Mystery Minis Back, tak bych to asi nazvala. Jsou to ty minifigurky, jako já mám tady například takhle maličkýho Neville Longbottoma s Mandragorkou, která mi neustále někam utíká. A mají tam být krásné figurky. Myslím, že se tam objeví Uršula, má tam být Skřet, takže Griphook. Tady vám zase ukážu ten pytlíček, abyste taky viděli, co tam bude. Má být snad 13 nebo 15 figurek, teď to nevím jistě. Ale hrozně se na ně těším, protože některé bych brala, i když LEGO moc nemusím. Další novinku, kterou tady máme, která už teda není čerstvá, tak je, že se pozastavilo natáčení Fantastických zvířat 3, což je velká škoda, ale bohužel současný stav ohledně COVID-19, karanténa, nouzový stav, nevím, co ještě k tomu, tak bohužel ten den, co se mělo začít natáčet, tak se zastavilo úplně natáčení a natáčení je v nedohlednu. Kdo ví, co se bude dít, jestli vůbec příští rok budeme mít film, ale spíš bych řekla, že jestli se to bude dál protahovat, což asi bude, protože se sice děje jako nějaký věci ohledně toho a tak, ale ve světě je to trošku horší, tak v roce 2021 pravděpodobně Fantastická zvířata 3 nebudou, ale uvidíme. Budeme držet palce. K
tomu taky se váže jedna strašná věc, že jsou zavřená studia Harryho Pottera, což mě hrozně mrzí. Osobně jsem ráda, že jsem to stihla, jak se tak říká, za 5 minut 12, úplně skoro na poslední chvíli. Já jsem tam byla a týden to ještě fungovalo a pak se to zavíralo. Bylo to úplně opravdu na poslední chvíli, bylo to nádherné a určitě budu ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, jestli chcete nějaký povídací video o Anglii, jaký to tam bylo, co obstarat, na co si dát pozor a takovýhle věci. A jestli tady budou aspoň nějaký komentáře a chcete vidět, co se tam dělo a tak, tak bych natočila další video. Budu moc ráda, když mi to tam napíšete. A dneska teda poslední novinka, poslední zpráva ze světa Harryho Pottera. Teďkon se to už teda týká Česka. Spousta z vás mi píše na Instagramu skoro denně, jestli náhodou nevím, jestli bude Potterfest 2020, který by měl být v září. Odpověď zní, já nevím. Bohužel to ani neví samotný pořadatel Potterfestu Tomas. Uvidíme, co se bude dít. Určitě vám dám vědět hned, jak budou nějaký další informace, jestli bude, nebude, jestli to bude pozastavený, nebo bude nějaká změna, nebo cokoliv jiného. My všichni, Potterheadi, doufáme, že Potterfest bude, protože minulý rok to byla kouzelná akce, vlastně nejkouzelnější den v roce, a chtěli bychom ho určitě zažít znova. Takže vydržte, všechny zprávy se určitě dozvíte včas a nebojte, že bychom na vás zapomněli. Já si myslím, že pro dnešní Potter News tak je to úplně všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, že jste zaznamenali zase nějaký nový informace a budu se těšit u dalšího dílu, pokud teda nějaký bude, ale já doufám, že jo. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, jestli mi ještě neodebíráte, hoďte mi tam i odběr a nezapomeňte zazvonit na ten zvoneček, protože by vám měl oznámit nové video a já se na vás budu těšit u dalšího videa.